Čus, zdravím vás u nového videa a v tomhle videu se podíváme na akční kamery InstaGo 3 a Insta360 X3. Doufám, že se mi ty názvy nebudou úplně moc motat, protože zase prostě ty čísilka a písmenka takhle dohromady, no, není to úplně jednoduchý. Ale k videu. Já jsem tohle video trošičku odkládal, protože za prvý jsem chtěl si na obě dvě kamery natočit co nejvíc záběrů, aby jsem vám řekl, svoje poznatky podložený nějakým používáním. Takže i když hodně z vás jste mi vlastně psali na Instagramu, jak jste viděli, že ty kamerky používám, co si o nich myslím a tak dále, tak jsem furt říkal, že vyjde video a trošičku to teda trvalo, to se přiznávám. Ale opravdu jako jsem si chtěl počkat, až to všechno vyzkouším, až si z toho nastříhám nějaký video jak na YouTube, tak na Instagram, aby jsem k tomu prostě dokázal říct adekvátní Poznatky. Doufám, že to video nebude moc dlouhý a přiznám se, že už zase natáčím po druhý, po třetí, protože v těch prvních verzích jsem se hodně dostával k tomu, že jsem to porovnával s konkurencí. Uh, já jsem asi známý tím, že GoPro nemám moc v lásce kvůli tomu, že je nestabilní, několikrát se mi zaseklo, několikrát se mi vymazala karta a nefunguje tam úplně ideálně aplikace, takže já prostě vůči tomu mám takovou určitou averzi a tím bych asi ukončil téma GoPro versus Insta360 v tomto videu, protože si myslím, že to nebylo úplně fair. Jelikož já jsem teď absolutně nadšený z těch dvou kamerek, protože přesně vyřešili ten můj problém s tím Goprem. Aplikace funguje skvěle, nezasekávají se, nemažou mi karty a prostě fungují tak, jak mají. Nechci zacházet úplně do detailu do parametrů. Dolu pod video vám potom dávám odkazy tady na ty dvě kamerky, takže potom se můžete podívat a přečíst si všechny parametry, v jakých to natáčí, rozlišení, jestli to je 4K, 57K, 27K, 30p, 60p a tak dále. Já v podstatě pro svoje potřeby většinou používám jenom 30p, takže ty ostatní mě potom moc nezajímají, slow motion, tady z toho moc nedělám. Ale jenom aby jsme hned na začátku měli jasno, jaký je v nich rozdíl. Tato kamerka, která je tady vedle mě na tom malinkém uh, selfie tripodu, tak je 360 -ková kamera. To znamená, že má čočky z obou dvou stran a když začnete nahrávat, tak to prostě nahrává úplně všechno kolem vás. A vy si potom v editačním programu vyberete vlastně, kam s tím chcete mířit, jaký chcete mít zorný pole, jestli to má být více rybina, jestli to má být úplně rovný a tak dále. Kdežto tohleto je potom akční kamerka, která má takový ten klasický tvar cihličky, Výhodou tady je to, že to má za prvé vyklápěcí displej takhle nahoru, takže vy, když se chcete natáčet, tak si ho vyklopíte a vidíte vlastně, co natáčíte. Ale co za mě je úplně největší úlet je to, že vy z toho vyndáte vlastně tuhle malinkou fazolku a tu potom můžete dávat kam chcete. Jsou na to potom různé samozřejmě držáčky, různé možnosti, kam to upnout a má to v sobě magnet a tak dále a vlastně vy potom vidíte, když tohleto máte zaplý a máte to zaplý i společně s touhletou krabičkou, tak vy ten záběr můžete kontrolovat tady na tom displeji a tohleto přitom můžete mít úplně někde mimo, ono se to přenáší přes Bluetooth a funguje to skvěle. Ta krabička navíc, vy když to do toho vložíte, tu kamerku, když do ní vložíte, tak má svoji baterku a nabíjí tu kamerku a jinak tahle ta malá kamerka má v sobě taky baterku a vydrží nahrávat zhruba myslím 30 minut plus minus něco takového a tím si to ještě potom prodloužíte, když nahráváte přes tohle. Takže tohle je za mě skvělý systém, máte v podstatě, nechci říkat dvě kamery, ale náhledový display a kamerku a můžete z toho udělat jednu věc a mi se to strašně líbí. Já jsem vlastně původně chtěl hlavně 360, tak do tu X3, protože opravdu jsem byl naštvaný na tu 360, kterou jsem měl předtím. Chtěl jsem to vyřešit, protože jsem chtěl dělat záběry z motorky. Když jsem to tak nějak objednával, tak jsem si řekl, že dám šanci i tomuhle. A musím se přiznat, že tohle mě překvapilo daleko víc a vlastně mi baví si s tím hrát o něco víc vlastně, než s tou 360. Ono přeci jenom s tou 360, na natočit všechno a je to fajn, ale musíte si potom ty záběry máte vlastně dvakrát v ruce, protože vy si je stáhnete do té aplikace, tam si ten záběr celý musíte udělat, naklíčovat tak, jak má vypadat, vy exportujete toho a potom teprve ho vlastně dál nebo používáte dál v editačním programu, když stříháte to video. Naštěstí ta aplikace Insta360, jak co je třeba v počítači a nebo v telefonu, je skvělá a mega intuitivní a dá se daleko s nás používat než u konkurence. A strašně se mi líbí to, že třeba ta aplikace má v sobě už takový AI procesor, který pozná vlastně objekt, který jste natáčeli a ten objekt dokáže trackovat. Ono vám to zanalizuje celý ten záběr a pak vám to vlastně vyplivne rovnou už udělaný celý záběr. Já teď mluvím dost obecně, pojedeme si to vyzkoušet ty kamery, já vám ukážu, jak se to dá používat třeba při focení a pak se ještě sedneme právě k těm programům, abych vám ukázal, jak se s těma záběrama pracuje. Ještě ale než odsud vypadneme ven do terénu si vyzkoušet ty kamery, tak tady mám spoustu příslušenství, které jsem vám tak nějak chtěl ukázat, ale ono vlastně bude nejlíp vidět potom, až budeme venku. Například tady držáček na tu Go 3. Úplně skvělý, malinký, jednoduchý a je tady stativový závit, ten je ve smyslu tady úplně všude, takže to potom můžete přidělávat na klasické destičky, co potřebujete, co máte už třeba jako bez fotáků. A nebo to různě kombinovat třeba s držákama právě z GoPro, takže já si sem potom můžu třeba jednoduše takhle našroubovat uh, stativový držáček na adapter na GoPro a potom tady mám takhle už klasický potom uh, vlastně takovou tu zásuvku, kterou dáváte na držáky z GoPro, který jsou asi teď nejvíc používaný, takže to můžete různě nakombinovat těch možností tady je strašně moc. Mám tady potom třeba věc, kterou jsem ještě netestoval a to chci vyzkoušet, až teď pojedeme natáčet nebo vy pojedete se mnou. A to je takováhle to je vlastně GoPro na lanu, jak jsem se vždycky dělal srandu, když jsem nechtěl přiznat, že jsem bral něco z drona. Uh, Tohle to totiž normálně, uh, vy to zašroubujete tady do té 360, tady se natáhnete také to lano a točíte s tím kolem sebe a můžete si dělat různý tákoviny. Takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat, jak to bude fungovat. No a potom tady mám různý uh, batery, chargery, různý casey na baterky, uh, tady na to Go 3, tady mám takovou přísavku, kterou vy, když dáte na jakoukoliv hladkou plochu, tak ono se to k tomu přilepí a drží to tam a díky tomu, že vlastně tohle je takový malinký, tak vám to z toho nespadne a ono to udrží. A třeba za mě je úplně super věc, takováhle fusekle, kterou vy dostanete tady tyhle 360, protože ty čočky tam jsou takový obnažení, tak vy vždycky na to také nasad, nasadíte tu fusekli a nemusíte se bát to hodit někam do baťohu a tak dále. Myslím si, že bylo dost kecání tady z boudy. Jdem se přesunout do auta a jdem si zkusit udělat pár fotek auta a já u toho budu vlastně používat tyhle ty dvě kamerky na to, aby jsem si nahrával jakoby backstage a potom si k tomu ještě něco řekneme. Takže já mám zbalenou, musím to tady všechno ještě pozasínat, než vyjedeme a ještě tyhle ty světla, zhasnu to výborně, beru bagel, tady musím forzu zasnout, <laughs> spousta zasínání. Tak. A pojedeme se projet. Tak já doufám, že se povede něco na... nafotit. Protože není úplně nejlepší počasí, ale věřím, že to nějak klapne. A ještě mi napadá, že by jsem teď mohl zkusit tu přísavku, abyste věděli vlastně, co to udělá, když to dám třeba na okno. Takže já jsem si tady na tu přísavku vlastně našrouboval tenhle ten držáček na Insta na Go 3. A jak vidíte, je tady takovýhle ten lesklý povrch. A já to normálně teď takhle dám tady na to okno. A už se to z toho nehne, ale jakože ono to většinou pak skoro z toho nejde ani sundat. A teď si vezmu tu kamerku a zkusím jí sem takhle šoupnout. Ona už se mi zacvakla. A navíc teď vlastně vidím, jak to vypadá díky tady tomu náhledu. Takže já prostě teď už tady tohle to dám na stranu a dávám D a jedeme. Zajímal by mě, a sám jsem zedavej. nemám vyzkoušený, jaký z toho bude zvuk, když vlastně to bude teď takhle tady v tom autě, ale myslím si, že by to mělo být furt v pohodě a když nepojedu nějak extra rychle, tak byste mi mě měli normálně rozumět a měli byste mě normálně slyšet. Navíc skvělý je, že já teď koukám teda na náhled na, na té cihličce nabíjecí na, na to Go 3. A vlastně i na tom náhledu vidím, že to poznalo můj obličej a trekuje to můj obličej, takže to je prostě neuvěřitelné, jak se to všechno posouvá a kam se to posouvá. Ještě jsem schválně zkusil druhý záběr, jenom jak to bude vypadat, ale <laughs> už musím vědět, protože na dneska nic nenatočím a budu furt tady si hrát s nějakou přísavkou v autě, protože mi to na druhou stranu dává strašně smysl a vůbec nevím, proč jsem to nepoužíval dřív jelikož prostě z autlaka nahrávám hodně věcí a jsem vlastně rád, že jsem se donutil k tomu to takhle vyzkoušet, takže do zvlášení z auta jdu se, jdu se přesunout někam na nějaký pěkný místo a se dělat ty fotky. Teď mě napadla ještě jedna věc, že já bych vlastně na tenhle držáček mohl zkusit přidělat tady tu 360 a dát to někam ven na auto a budu se modlit, abych to nestratil, ale třeba tady, no tady to úplně nepůjde, ale když to dám takhle semka, tak to vypadá, že to drží, že by to mohlo fungovat. Takže já tady jedním tlačítkem zmáčknu nahrávání a zkusíme to. Hele co, když to dám sem, je to už hodně troufalý. jo, já mám zaparkováno. Zajel jsem tady ke známému do lesa, aby jsem se tady trošku na, načančal a povedlo se mi najít i tady takovýhle jeden schůdek. Ono teď tady stejně ještě těžej dřevo, takže nevadí, když jsem takhle trošku najel a myslím si, že se tady hezky to auto vykřížilo a vypadá to pěkně, tady se to hezky zvedlo. Takže já si půjdu udělat pár fotek a u toho zkusím teda natáčet to, jak, to, jak fotím. Já jsem se nedávno zase pořídil 72 kg, takže si ho chci teď trošičku užít, proto chodím i tak daleko a snažím se vlastně najít nějaký zajímavý vzdálený pohled na to vykřížení toho auta. A to by teoreticky mohlo být třeba i odsuť. Takže já zapomněl jsem na to, jak je ten zoom parádní věc a že to fakt jako pomáhá ušetřit nějaký kroky. <laughs> No, teď si ale vyměním objektivy. A zkusím tam dát 35 a hlavně taky ještě něco natočit na tu 360 a tu by se mohl zkusit dát zrovna na dosáněk tady vlastně toho foťáku, takže to jdeme zkusit. Tak, já jsem si to dal? Tady. Takže potřebuju tohle. A potřebuju tohle. Tak. Výborně. Takže teď se můžeme jít přepnout tady na 360. Já vás zdravím teď z pohledu z kamery. <laughs> Uvidím, jak to bude vypadat. A já tady, teď mám teda tendenci zvedat foťák i s tím, Zkusím udělat pár fotek. Teď ten foták držím na šířku, ale já když to takhle otočím, tak já potom budu schopný si to srovnat. A já bych teďka chtěl udělat tady detail vlastně na to vykřížení těch kol. A posunout se ještě takhle sem. Protože odsud to bude hezky vidět a je to vlastně lepší než na, ten, než na to dlouhý sklo. A je parádně vidět, jak jsou ty kola vykřížený. Tak a já jsem si tady vzal ještě tu selfie tyč kterou já si takhle můžu vytáhnout. A já když ji teď tady jenom zapnu, tady rychlým tlačítkem, tak ona začne nahrávat. Skvělý je to, že ta 360 umí vyzmizíkovat vlastně celou tu tyčku. Zbydou tady jenom vlastně ty tři nožičky, ale ty tam nějak nevaděj. A ona už teď nahrává a já si potom vlastně v postprodukci budu moc vybrat, který ten záběr, nebo respektive jestli mě má sledovat celou dobu. Takže já když si teď třeba tady takhle udělám fotku, půjdu takhle sem, a řeknu, že to chci třeba vyfotit takhle odsaď, tak pravděpodobně by mě ta 360 měla identifikovat a celou dobu mě teď bude sledovat, jak já se tady budu pohybovat a potom si to vlastně sama nastříhá a ten program jak mě pozná, jak mě vytrekuje a prostě z toho udělá video. <laughs> Přesunuli jsme se k počítači a já vám chci ještě ukázat vlastně tady Insta360 Studio, abyste viděli, jak to vypadá. Já jsem si tady připravil soubory, které už jsem si stáhnul do počítače a teď si sem hodíme třeba soubory z 360, takže já si je jenom jednoduše vlastně takhle sem přetáhnu. Uh, oni se mi tady naloudujou a měli by se mi objevit vlastně tady v levém panelu. Tak, super. A třeba tady například teď jednoduše vidíte, jak vypadá když se takhle jako rozjede a popojedem si, aby to už jelo. A já si potom tady vlastně můžu vybírat, jakýkoliv záběr se mi líbí nebo nelíbí. Když odzumuju jakoby kolečkem, tak se to takhle odzumuje. Obráceně můžu si takhle zazumovat. Pak samozřejmě už to trošku kropujete, takže přicházíte o nějaký rozlišení. Můžete to takhle jako srovnat. Je to úplně nesmysl, jak jsem říkal, těch možností tam je strašně moc. Tak mě třeba zajímá, jak vypadá tenhle ten záběr. Uh, z té selfie tyče. A jak vidíte, tak to hezky jak byla dlouhá, tak to hezky to auto vzalo celý. Já jsem si to ještě takhle oddálil a chtěl bych začít tady na tom pohledu. Takže já si tady přes to plusko sem vložím první keyframe. Teď když zmáčknu mezerní, tak ono se to rozjede. A třeba tady už bych to chtěl trošku přetočit a udělat to třeba víc takhle jak kdyby z boku a takhle ze zhora. A zase teď jsem se nastavil ten obraz dávám další keyframe, mačkám space a jedeme dál. A teď vylezu trošku vejš, podle mě tou selfie tyčí. A zase by jsem to chtěl ještě trošičku změnit a uděláme to trošku netradičně. Necháme takovejhle pohled a dávám sem další vlastně keyframe jako takovej. Tak, teď se vrátím tady na začátek, abyste viděli, co to udělá. Ono to totiž spojí plynule přechod mezi těma keyframama, mezi těma bodama a naváže to na sebe. Takže teď, když to pustím, tak to vypadá takhle. Níte, teď už se to změnilo a teď se mi to začne narovnávat a doleze to až tady do toho určitého bodu. Vidíte, že na to, že to bylo na dlouhý selfie tyčí, která má 3 metry, tak se to vůbec neklepe a ten obraz vypadá skvěle. Samozřejmě tady můžete dělat různé věci, jak jsem říkal, třeba z 16 k 9 můžete udělat 9 ku 16, tady si to potom můžete takhle nastavit na storička a v podstatě rovnou jedete a máte připravený video takhle na storička, pak si tam dáte ty svoje keyframy a hotovo. Ještě mě zajímalo, jak bude vypadat tenhle ten záběr a já bych to nechal asi takhle, abych to nebyl vidět, pouštím a já jsem měl kolem auta, takže by ho to mohlo sledovat. Tím pádem bychom tady to mohli takhle oddálit a trošičku to srovnat. Takže dávám další. Já jsem odjel zpátky. Tady nechci, abych byl vidět já. Tak dávám ještě jeden bod. A tady už to jelo semka. Tak to nasměrujem takhle. A tady já jsem projel dovnitř. Tady bychom to ale mohli zastavit a podívat se takhle do auta. Teď se to takhle otočí zpátky. Vidíte, jak tady naklikávám ty bodíky, jo? A teď se to otočilo zpátky a jede to za mnou sem. A tady si můžeme udělat záběr na mě, jak se tvářím úplně jako debil. <laughs> Takže když se teď od začátku, tak projedeme kolem auta, ono se to srovná, pak to vleze do okna, tady se to pomalu otočí a jede to zpátky. <laughs> Hele, trvalo mi to, já nevím, 20 vteřin a je to hotový. Takže za mě dobrý. A to free video znamená, že já můžu vlastně udělat obraz buď takhle 16:9 a nebo se zase můžu překliknout na 9:16. Vidíte, jak se to úplně parádně změnilo. A já ale chci teda 16:9. A tady si můžu potom vlastně zase dát framey a ukázat, kam to má mířit a můžu s tím ještě lehce hejbat, což je výhoda oproti tomu, než když to máte napevno. A teď je to i stabilizovaný to video. Ukazuje to úplně parádně vlastně celý záběr. A, a, je to hotový. Kdyby jsem z toho chtěl třeba udělat zase něco na storičko, tak se tady jenom překliknu na té 9 16, můžu si to tady takhle naframovat a tady si dám ten bodík, pouštím a vidíte, že to prostě funguje tak, jak má. To je za mě super. Tak, když tyhle ty videa máte hotový, to se schválně můžeme vrátit uh, tady zpátky na tohle. Tak pak už stačí vlastně jenom dát sdílet a vy si tady můžete vybrat, kam se to má uložit, můžete si dát i rozlišení. Ono se to dá jako upscalovat, takže já jsem to normálně upscaloval do 4K, dával jsem si bitrate nějakých 35 uh, MB za sekundu a vycházelo to docela pěkně. Takže to by bylo k těm dvou kamerkám. Uh, já se nechci věnovat tomu, jaký všechny možný záběry se s tím tady natáčet. To, ty možnosti jsou tady úplně neomezený a jenom na vás prostě kam třeba tuto tu malinkou pecičku dáte, jestli dokážete někam zastrčit, nějak kreativně použít, videí na možný kreativní typy, jak je používat, je plný YouTube, takže stačí potom jenom zadat vlastně název těch dvou kamer a ono vám na to vyskočí strašně moc různých nápadů. Tím já se nechci teď úplně zdržovat. Ještě jenom úplně závěrem. Tahle ta kamerka má v sobě interní paměť, není tady žádná zdířka na SD kartu, takže vy už když si to vybíráte, tak si vybíráte, myslím si, že ze tří úrovní, jakou tam chcete paměť, myslím, že tam je 64, 128 a možná 256, nebo tak nějak. Podívejte se na ten odkaz dolů pod videem, tam je to přesně. A sem můžete strkat SD karty, micro SDčka, a tam už je to samozřejmě na vás, kolik si tam vložíte. Za mě osobně je to stejně jako nějak nejde zaplnit a taky sem prostě nechcete nahrávat hodinový záběry, to by nikoho nebavilo. Já si myslím, že tyhle ty dvě kamery jsou skvělé na to, že si prostříháte klasický záběry z fotáku, třeba na nějakém vlogu a na různých prostě videí, a dáte tam záběry z těchto těch dvou kamer, které prostě budou mít jiný neobvyklý úhel pohledu, ať už je to ten 360 a nebo třeba tohleto, že se dá používat jako povko. Mně se strašně líbí tohleto, jak je to malý, že si to dáte na tu kšiltovku, tam vám to nevadí, můžete si to dát na tričko přes ten magnet, různě na různé věci, na helmu, na hrudníkový pás, co jste zvyklí vozit třeba, jako když máte GoPro, tak to samozřejmě můžete použít obě dvě ty kamery, Samozřejmě ta 360 třeba o něco líp ještě stabilizuje obraz a máte tam větší možnosti, takže pokud vám nevadí to, že je trošičku větší, tak si skoro i myslím, že třeba na nějaký akční sporty, jako třeba je cyklistika, motocross, a různé věci, kde se drží řídítka, tak tohle je za mě lepší volba, protože to má širší úhel záběru, respektive si ho můžete vybrat. Opačně oproti tomu, třeba tady je skvělý to, že buď si předem nadefinujete, že chcete natáčet na výšku a nebo na šířku a ono už si to kropne a připraví a stabilizuje. A nebo tady můžete dát, že vlastně máte režim free video. A to znamená, že ono to natáčí do čtverce, protože to má čtvercový senzor. A vy si až posléze v aplikaci můžete vybrat, jestli chcete vlastně z toho udělat vertikální nebo horizontální video. Já jsem to zkoušel, mě víc teda baví se to předem definovat a, a říct vlastně té kameře, jak to má brát a já s tím potom nemám žádný uh, sraní v postprocesu. A je to pro mě jakoby jednodušší, takže já si předem vždycky řeknu, jo, teď chci natáčet na vejšku, jedu prostě něco na, na Instagram, tak to tam nadefinuju, že chci 9 16. Takže si předem vlastně nadefinujete, jak ty záběry mají vypadat. Samozřejmě jsou tady i různý barevné profily, můžete to na to dávat nějaký filtry a tak dále. Já to nechávám úplně neutrálně a spíš to jako skoro ani neobarvuju, protože se mi ten záber který z toho leze, líbí a vlastně do dost podobnej barevnosti, kterou já potom vlastně se snažím tady vytáhnout třeba ze svojí Sonky a tak dále. Uh, já si myslím, že jsem toho řekl dost, ukázal jsem vám taky dost, snad dost. Uh, jak říkám, ještě jednou těch možností, jak to používat je strašně moc, ale já jsem hlavně strašně rád, že tady něco takového existuje, že nejsme nuceni kupovat jenom jednu značku uh, v tomto segmentu a je strašně fajn, že vlastně v tom segmentu akčních kamer už funguje nějaká konkurence, jsou tady nějaký 3-4 výrobci, který prostě dělají kvalitní kamery vy si můžete vybrat. A díky tomu, že tady jsou ty výrobci 3-4, tak se furt předhánějí a, a pušují vlastně tu kvalitu těch výrobků nahoru, a to je strašně super. Takže tím bych to asi nějakým způsobem uzavřel. Mě by strašně zajímalo, jaký na ty akční kamery máte názor vy, jak byste je třeba používali, jestli na tím vůbec přemýšlíte, že byste si to pořídili, prostě jaký na to máte názor ať už na tu 360 a nebo tady na tu. Kdyby jsem na něco zapomněl a něco vás zajímalo, když tak to pište do komentářů. Já si, jak to říkám, každý, všechny čtu, snažím se na to odpovídat, protože mě to zajímá, ty vaše názory a ty vaše komentáře. No a pokud vás tady to video bavilo a něco jste se třeba tady dozvěděli, tak, tak, budu rád, když potvrdíte odběr, dáte třeba palec nahoru a samozřejmě budu nejradši za ten komentář. Vidíme se u dalšího videa, který bude snad brzo a myslím si, že už bude i z nějaký jako zajímavý cesty. Takže. Stay tuned, video coming soon. A razdar.